Lidi, ahoj, čau, zdravím vás, já Režim. Mám tady pro vás teďkon video z hry Space, kde mi snad to vrnout. Co říkáte, půjdem na to, ne? Takže, quick save, hra se nečítá, oje. Tak, hře to netrvá zase tak pomalu, takže v pohodě, uděláme tady už to, že budeme teď tady s hrdinou Affectaxem, že ano, tak skvěle, takže hrdina Affectax, to je tady můj hrdina, takže v pohodě, ten je tady tedy připravený do boje. No jak na to zakoukám, už potřebné, takže půjdeme na to. Tady mám zbroj, to tady nechám. Nic právě nemusím, všechno v pohodě. Já jsem se před chvílí vrátil dole z města. Tak je jako nějaký hrdina. No. A ve městě jsem nakupoval jídlo, pití. To mám na dnešek už všechno, co jsem tak chtěl. A ten, no, tak to neřeším, to mám. Je. Yeah. Dobře, takže v pohodě, nějakou munici hrdina má, tak dobrý, jdeme nižší příšery. Jak to bylo v tomhle díle, to jsem to říkal, musím najít nejdříve žlutou kartu. Takže žlutá karta, je. Vidím tady žluté dveře. A žlutá karta je třeba... Ne, tady? Nikdy? Aha. Teď už mi silný věžička. Já se k ní jdu teleportovat tady, já jdu proskumovat to nahoře. Já už úplně vidím, jak tady tu kartu budu muset hledat právě někde, kde je možné. A... Yeah. Takže třeba tady to není, ale já jsem teď zjistil, že já ho mám tady někde, to ne, ten short range teleporter, tady ten. Protože to je portal, dobrý, tak jdeme. Teda horu, jdeme, takže mají skok. A já se to ještě dostal, to je hudá karta, a karta, spousta nevšená. Tak to tady, musím na tom dělat, to je hudá, na hrdinu, tak to bylo nemlé, ten nepřítel. Mám trošku sluzy, že mi hrdina umírá právě na mě si jako tak nic. Kdyby to chtělo nějakou munici? Já mu začínám vypadat nějakou, tak... Ej, čánky, jasně. Takže si krát vypadný, to je dobře. Tak, to není čtej. No, je to ničem dobrý, takže pozbírám věci. A žlutá karta je tu, tak to je fajn, žlutá karta tady, tak to je skvělý. Tak dobrý, takže energii robím, no jo, články by byly. Takže teď nás čeká tedy vstup do žlutých dveří. Žluté dveře, já kouknu na mapu, kde pak budou. Žluté dveře. To je lehký životky, jsem díku, no. Já tady nakroplím. Dáme to tam. Vždyte si. Jakoby... Dojem, že začínám blbnout jako předtím, že jsem říkal právě, že hrdina střílí ty gumové medvídky, jo, tak budou skvělý, tak. Oh yeah. Já, protože to tak vypadá, takže já jsem říkal, že potřebuji pít životku. Ale jsem tam říkal, že tam je ten generátor a jako jasně, dobrý, tak to jdeme učit. No, tak asi neomezeně náboj, má hrdina právě to taku, že jo, to má neomezeně náboj, no. Tak dobrý, skvělý. Tak. Takže. Prak nemám. Tránky. Tady by nějaké byly, takže to je dobité, jasně, v pohodě, takhle bych,
Víš, vyjdu. Ty jsi zničil, skvěle. To je teda skvěle. Tak, jdu vyničit. Vyničit, vyničit. To bylo na jednu ránu, kečerno na jednu ránu, dobrý. Tak mi dám. Jasně, zničeno. A tady tu vypadá na té mapě kruté dveře. Jo, to se musím dostat tady. A tady už běhají příšery, tady červený klíč, takže pak půjdu tady. Dobrý, takže jdeme, vchod žlutých dveří, vidím. Takže je tady už, tak uděláme obronu. Teleportem, krásně uložená hra. V pohodě a jdeme do žlutých dveří. Tak. Skvělé. Příšery zase těmi dveřmi. Procházejí. Až na několikátý pokus, prostě tím dveřmi nedokáží pořádně jako... Pojď, nejde. Yeah, zničená příšená, mirá, víc. Co? Yeah, krásně zničená. Ale tam je ten, to tu jde, ujde. Přišli na dálku, to nemá. Musím nic, to tu jde. To tu jde. Já bych udělal, že bych se přes nějak teleportoval někomu úplně pryč. Možná to je. No. Dobrý. Jsem tady s ním nějak špatně, takže... Teleporty, původně zdravím, jde další. Takže odvedu příšery. Hraj má fléto, hraj krysy, se mnou dále, se moc zajímalo. Jen tak v klidku se toto možná dále. Tak jdeme. Pojďte tmy, jo. Dveři, ani dveří, celkem málo tady dveří, takže v pohodě, to je hodina, když jsou dveří, jako má silnou zbraň, dobrý. No, chtěl bych tady ještě silnější zbraň, takže o nějaké považuji. A tady je, že combat sling bych chtěl používat. No, mohl, ale tak prostě já ukážu tady, že žádné náboje to nějak nebere, takhle ho má. A já prostě tady udělám to, že vidíte, jak jako to nebere nic ze zásobníků. To znamená, že on tím combat slingem právě může takhle vždycky střílet všechno možné, že ten combat sling mohu použít právě třeba tady na ty ZR50, třeba, že bych si nechal právě na rozkřepávání tady těch všelijakých zdrojů právě těch věcí, tak jak to teď získal, ale tolik, co? Ten získal teď věcí tady z těch ZR50. Takže já bych udělal... To bych chtěl... Aha, do základny. A tady, jo, tady jsem získal nějaký magnetic launcher. Já potřebuji nějaký ještě silnější. Ještě nějaký silnější. Jdeme tady sehnat, jestli bude třeba v základně. Takže nejdříve magnetic rifle, beru, tak. A mě povedlo se sebrat. To se povedlo. Takže teďko do základny. Základnu. Jakož tady svatá myslí, že... Tady vypadá, co děláte, myslí, já nevím, jestli nějaká má, to tady není nějak psáno. To asi nebude nějak řešit, přidává tady nějaké své poznatky. Ale... Takže jdeme tady vidět to, že tady dáme meč pryč.
Takže takhle, to je promění, takhle, identifikování, a já nemám na identifikování, tak jo, tak, takže, dobře, takže takhle, dáme pryč nejdříve prak, prostě, ho nebudu moc používat, a jde tady dělat tady identifikování, meče, tak co, je dobrý, no, tak solidní, dá se dobře prodat, takže, na to mě asi nejvíce, když se dá dát pryč, tak dobrý. Skvělé, tak jdeme zadělat meč, ještě identifikujeme, to je tady další věc, a zadělám to meč pryč, takže co teď, jo, tady ještě přelumulé, nebo co jsem to chtěl identifikovat, rifle, jo, tady ten launcher, třeba, ta nějak nepotřebná, takže opět, jak se říká, zase budu šetřit tady na ten biochip další vrzlety, to jsem říkal, že na ně budu šetřit na nějak na všechny, abych se měl zaplněné na všechny čtyři, takže já je chci koupit, tady je pak budu mít, tak dobrý, takže teď dám pryč ještě, tady ne pryč, ten launcher jdu vyzkoušet, jestli to nějak půjde, takže budu zjistit, jak tady bude vypadat, takže tady to bude takhle rychle dám pryč, tady třeba ten launcher, který udělá to, že jo, tak no, není nějak zvlášť extra zařízený, vytuněný, takže nebudu ho používat, a tady je nějaká vynikající zbraň, Ice Launcher, tady ten je úžasný, ten dává damage 35 až 64, ten by mi velice vyhovoval, to by byl úžasný Ice Launcher, já jenom tady teď peníze na něj nemám, no. Ale koupil bych si ho, za kolik by šel prodat tenhle můj, tak to bych to asi stejně jak na to, na tu částku, jakou bych chtěl, tak to bych to na to nevytáhl. Já tam mám, tady bych udělal tady, takže zbroj, kolik stojí třeba tahle, to nejde prodávat tady, ale tady ta zbroj, jaký tady mám, tak jestli by to šlo nějak udělat, že bych prodal tady tu, tak jestli by to šlo. Teď, proč nemůžu sebrat, jo, oni tam stále tady, ty dvě tady dámy, nedámy. Takže tady to je jako něco, tady nebude jako jít, jo, tak počkat, tak dobrý, já jsem prošel a teď kolik ono by to šlo prodat, a to by bylo stejné, jak ještě mám. A kde bych prodal ten čipnulý, že? Tak já tak zkusím udělat ten chip ten lidi, já nevím, kolik stojí, a teďko nevím z hlavy, kolik by tak mohlo být nějak story, nesnažím počítávat, ale já se jdu podívat, jestli by to šlo udělat. Tady ten biochip, ten se dá prodat u doktora, ale nemusím hnedka kupovat ten launcher. On by šel jako prodat za docela dost, no, tak ještě kouknu, jestli ono by šlo udělat tady to, že kdybych udělal tady to, že bych tady se chtěl ho dát pryč, jestli by ho používal, tak kdybych dal ten biochip, ten knowledge pryč, tak on by nemohl používat ten launcher. Aha, tak jdeme tady vyhodit zase to brnko, nebo já ho nechám tady u toho, ale druhého, tady může zase nějaké nic s tím vlastně bude dělat. No, tak jdeme pokračovat, jdeme dále. Nikdo nic po mně nechce, ne, po mně. Nikdo nic neříká, nikdo nic nechce, tak, skvěle. Tak, to je dobrý. Ne. Yes, takže červená karta je tady, krása. Červená karta, se dostanu, tam bude pak zelená. V těch červených dveřích. Takže krásná. Dobrý, takže příště rozbitá. Co tady bude dále teď? Tady třeba dále dát. Tak se jo. Tady jdeme. Teď tady
Bračánky. Takže ZR50 se nějak zvlášť moc nepředal. Co pak tady máme, ale já budu muset tady sundat prvního Gloomy Butchera, ten se je teď objevil. Takže, dobře, takže já ho nemůžu. Ono se mě ničí. Gloomy Butcher není zase tak extrémně silný. Předtím je tam musel to tu příšeru ničit, ono to bylo nějak tím, že on prostě ne, takže ale on jak dobíhá toho hrdinu vždycky. Dobíhá nějak tak hrdina, že on není silný špatně nebo z toho, nebo protože tam nemohl zničit. Takže v tomhle tom díle bude první Gloomy Butcher hrdinou z toho. Je to velká příšera, vypadá jak nějaký medvěd skvělý. Jako malkou hrdinu, prostě jako nějak jako nějaká opice, že jo, má pohyb jak nějaké, že se opěra ty ruce běží. Má to hlavně jako fajtovat. Ano, se nám přijíš hraní. Nechtěl se zeptat. No to... Myslím, bude teď už tak dělat tyto monstru, že jo. Prostě, no, bude to. Tak. No, tak, teď je energie, dobře, takže doplníme. Je to to bude dlouho. Tak co? To na to. Co tady ještě je? Co? Vybude pojít. Yeah. Tak dorazí. Co? Ještě? No, to bylo to netreflo. Takže za ní získal peněz. Jo, hele, no to je jako solidní částka za Gloomy Butchera. Kde on ty peníze hrdina nazbíral. Ne, dobrý, nic tak. Teď se zahodit zbraň, že ano. Takže ZR 50 třeba. Dědičeva, super, a teď tady budu dělat to, že si kouknu na mapu a tamhle mám jít. To jsem moc daleko od toho vytouženého místa, takže jdeme tedy na místo určení. Gloomy Butcher zničen, skvěle. Když se, až budu mít nějakou silnější zbraň, tak udělám jenom pif, a že já posilím třeba, ne toho nepřítele. Jako například Gloomy Butchera, jako tady z těch silných. No a napadlo mě, že bych šel třeba zničit právě tu příšeru, jak byla. Tam... Předtím se předchozí lokaci, že bych ji tam šel zničit. Já musím jít tady. Takhle, tak jdeme tady. Trochu odbočovat, tak. Tady červené dveře, můžete to vidět tady červené dveře. Už jdeme. A... Takže dobrý. Třeba ten Michal Knight hned, takže... Knight. Je tady, možná, že v dnešním videu se tady dostanu konečně skrz právě to, jak jsem chtěl, že jsem si chtěl dostat skrz tuto lokaci. Tak mi to už nějak dlouho trvá. Tenhle díl to dokončím. Pokračovat a příště řešte se. Yeah. To je nice. Nici píše. Ale čem píče vodky. Mega píče. Hezka. Tak to bylo v pohodě. Dobrý. Tak to krásně svítí to světlo. To je zvláštní, jako oni tady ti roboti, ti catchři s těmi praskami, jak mají tady drápy dva, tak jako oni vždycky, jako
když hrdina porazí, tak jako jak umírají, že oni tak jako hoří, tak plápolají, tak jako když prostě nějak vyhořívají, tak to je zajímavé. Mně se to líbí, ale mně se to líbí, jak to mají tady ty tvůrci hry udělané, tak já jsem rád, že tady tu hru mám tady, jsem rád, že hru mám tady. Tak to vybuchovalo, to bylo dobré. Tady je zelená karta, takže já jsem tady vyčistil teďka do vestaveného portu. Takže v klídku, tady si mohu teďkonc tady dostat teďkonc do základny bezplatně, nemusím používat ty svoje portry. Tak já v tom, že tady dělám průchod skrz hry Space, jak já jsem rád, že dělám průchod hry Space, takže do toho, že tady pak to zakončím, hraju tyto video na YouTube a ještě dneska tam bude. A tady padný a ty už se nelbí jednou druhou. Tak jo, tak jo, tak dobrý. Takže zelenou kartu, prosím, nemej se brát, krása. A tady, teď. Jdeme udělat to, že fajn, jdu tady. Teď do zelený dveří. Zelené dveře. Můžeme vidět tady. A teď tam musím dostat dlouhou klikou, ale Vzhledem k tomu, že mám short run teleporter, tedy jeden článek v něm, tak to nepůjde tedy udělat bobskok jedné strany na druhou, ale musím udělat než v to, že půjde nahoru. A teď musím nějak sejít a to sejítí, ale oni tady mají udělané, takže tady to jde sejít jen tak. Tak to je krása. Tady jde udělat dnešní miny, tak to je. Krása. Třeba tady bude něco úžasného, jako 50. Tak, tady čáky zničíme. Teda se budou šánky? To jsem říkal, že jsem brožánky, no dobrý. Tak fajn, takže launcher, vezmeme launcher, lidi na to, ty na to. Takže. Oh yeah, příšený. Come on. Co je tady? Je, tohle je mapa, to je mapa. Mapa ukazuje. Tady to bude bez problémů. Tam je nějaká žlutá. Žádno? Je nebo? Ne, tady to. Já myslím, že to je. Ne, dobrý. Takže to nic není. To ono tam bylo zase s tou nějakou 50, jak tam prosvítalo, takže ono to bylo právě nějak dohromady. Tak jdeme. Zim. Tak, nevím, si přísně. A ty je zničím včera, no jistě. Takže. Na to, v pohodě. To je dobrý, co? To je dobrý, jak já to uložím teda. Tak. Takže, jdeme ničit zase, pokračovat v ničení včera. Přišeli, to máte. A tady máme ty ZR50, jasně. A tady ten co? Nějaký se jsem žádný, že tady bude jinak jako no. Tyhle ty příšery, co tady žijí s těmi ZR50, mi to připadá, že to je jakoby nějaká biomechanika. Ale není to jako Harry Geiger, ten takový jakoby ten slizký biokov, tady to je spíš nějaký jakoby nějaký mikrovlný biokov. Takovou tři vásnou mikrovlnce třeba. Jako gumový, jo, jako takovou tří guma. Ty kouci, mám mikroko, teda bioko, dobrý, tak.
Nevadí ti. Krásně, příšerný. Příšerný, ale má tady ten... mechaniku na tu hlavu nějakou... Co to tam má, ale... Jo, to má jako kuklu, že to je... Že to je nějaký... Rauk, nebo prostě... Prostý mechaniku. No což, takže energie doplníme. Zakoukleného mechanika je tomu necháme. Já nevím, proč to mají tak udělané, že on je nějaký, on je jak ten Assassin Creed, a jak jste měli, jak jste tam měli právě to, že má tu kůru a tu svoji kůru a k tomu tu kapuci, tak on tady ten Mechanical Knight, ten to má takhle, to je nějaký Assassin, ten Mechanical Knight. Dobrá se tím. Tak. Teď tady to totální zničení, vlastně ze 50 a já vezmu tady tenhle pěst, ne, zase vymačka ze šrotu, vymačka z nich nějaké úžasné věci, to byly, takže co, teď co, ty bude ještě, nikdy nic, tak dobrý, tak nevidíte, což, ze 50. Jako, to je tak, že ten hrdina jakoby nějak splaskává, ale můžete vidět, že ona je to nějaká biomechanická jakoby moucha, ale ona nemá křídla, nebo co to je, nebo co to je, jako, že to je to jako nějaká, tak já nevím, co by to tady mohlo být, ne? To nevím, až to divné. Je to divné, prostě jak to zařízení ze 150 zblízka, prostě, No, jdeme, tady je další pokračování, vchod, tady další lokace, jinak východ, je to lokace, vchod je další lokace a je to, je tady to, co, teleport a vede do Smashing Mountains. Takže v pohodě, krása. Je to nice, to jdeme pokračovat. Takže takhle vypadá Smashing Mountain, to je tam normálně kvůdů, dva strany, druhé hnice. A mě se líbí, jak to mají tady udělané, že tady jako tak voda okolo toho teleportu, tady ta cestička. A teď to bude zase ven a tady nějaký sníh, dobře, tak nás tady čeká tady zakončení tohle dílu. A já Rajer se tady s vámi rozloučím lidi, takže lidi náhle taky a uvidíme se zase v dalším díle, v nějakém z mých dalších cosplayů, můžete se podívat na nějaké mé video, třeba zase to mám na kanále, takže jestli chcete, to jestli můžete můžete prolížet, koukat na videa, no a prostě teďko se sám se video líbilo, ohrnete, dejte mě třeba komentář, nějaký like, no teda like, nějaký komentář a mému kanál odběr, ten se mi odběr a tady, lidi, tak, jestli to uděláte, tak vám děkuji. A když tak, no třeba dám taky odběr, tak budete chtít. A klidně se teď můžeme rozloučit. Co je to? Když to uvidíme zase, kdy takže se mějte. Ahoj. Já režír, hladin efekt, tak se s vámi loučíme. Je, to nějaký pěkný sloup. To vypadá zajímavě, tady tohle ta nějaká architektura, jako, že to je dělané, tak jakoby to byl nějaký sloup, nějak, jakéhosi řecké budoucnosti, třeba nějakého, nějaké řecké říše, myslím si, že zajímavé. Tak lidi, tak se mějte, ahoj.